Dobrý večer, srdečně vás také my, žáci 9. ročníku. Vítáme na absolventském plese Surfreship, který se koná, abychom se i letos ohlédli za uplynulými roky, když jsme si náležitě užili. Už jsme téměř dospělí, ale přesto stále rádi vzpomínáme na ty nejkrásnější a nejzajímavější zážitky, které jsme spolu za těch 9 let společně prožili. Ať už jsme tento čas strávili na výletech, abychom se lépe poznali, nebo jen seděli ve škole a většinou se o přestávkách plnili své domácí úkoly, rozuměli jsme si. A nejen svoji třídu jsme dokázali časem poznávat lépe a lépe. Plynuly roky a my už jsme věděli, v jaké hodině si můžeme dovolit i malou chvíli nepozornosti. Pochopili jsme, jakého vyučujícího dokážeme přemluvit k méně náročnému námětu na hodinu a se kterým nehne téměř nic. Ale ať už jsme si o nich nakonec mysleli cokoliv, teď už víme, že lepší učitele jsme snad ani neměli šanci potkat. Každý z nás měl pro nás a naše myšlení vždycky pochopit. Nikdy po nás nechtěl něco, co by bylo pro naši budoucnost neužitečné, přestože nám to tak někdy připadalo. Dokázali nás naučit a pobavit zároveň, zakřičet, ale také se smát. A každý z nich byl něčím výjimečný. Proto bychom jim všem chtěli upřímně poděkovat. Konkrétně, nejprve panu řediteli za to, že raději řídil celou školu, než opravoval naše testy do chemie. Panu učiteli Veselému, že i přes strasti, které jsme mu občas způsobili, zůstal stále veselý. Až učitelce Drazdírové, protože vždy dokázal počítat s tím, že její záliby v matematice nebudeme vždy rozumět. Paní učitelce Zukalové, i když si občas v naší třídě připadala jako Alenka v říši div. Paní učitelce Klubové, že nás i přes naši nevoli dokázala naučit spoustu nových věcí a nekřičela přitom tak, jak by mohla. Paní učitelce Iškyjové, že se k nám i přes naše protesty, nejen v češtině, dokázala chovat mile. Rádi bychom také poděkovali našemu rodilému mluvčímu Bretovi, že na nás, svou třídu opic, nezavolal odchytovou službu. So Brett, we would like to thank you that you didn't call zoo service on our class of monkeys. Paní učitelce Popelkové, že nás i za krátkou dobu dokázala naučit mnoha novým slovíčkům. Paní učitelce Kopecké za kreativní nápady v našem posledním roce na základní škole. Ale nejvíce bychom chtěli poděkovat naší třídní paní učitelce Ševčíkové za to, že nás dokázala celé 4 roky učit angličtinu s úsměvem a stejným způsobem řešila i naše problémy. Stejně tak patří i panu školníkovi. Stejně tak patří i panu školníkovi, protože celou školní budovu udržoval stále v pěkném stavu. A paní kuchařka za neobyčejně zdravé a výživné jídlo. Společně jsme navštěvovali jednu z těch nejmilejších škol a přitom se setkali s mnoha stejně milými lidmi. Strávili jsme zde roky plné integrace a zážitků. Ale právě proto, že jich bylo tolik, jsme si pro vás připravili alespoň krátkou prezentaci, do níž jsme všechny nejdůležitější okamžiky zahrnuli. Tak vám přejeme, abyste si ji užili stejně jako celý tento ples.